Ahoj přátelé, tady je Albi a vítám vás u 16. dílu ze hry 7 Days to Die Alpha 18. Takže blíží se nám 4. hodina ráno 15. dne. Nevím, co se včera dělo, teda kam zmizela horda, nebo co se s ní stalo. Hlavně bych se chtěl teda omluvit za to video, jak vypadalo ke konci ty záseky, ty dva framey za minutu, co tam byly, vůbec ne, jak se takhle nahrálo. Ale bylo tam to mluvení, jak jsem tam musel nějak nechat, nevím no. Jak to líp upravovat, no a nakonec jsem zjistil, že mi to ani nenahrálo zvuk na závěr, po takovém minutovém záseku, takže vůbec nevím, co se dělo. Dneska tím snad všechno vypadá v pohodě, tím jsem to všechno vyzkoušel, tak to všechno šlape. No jinak děkuju teda za každý like, za každý komentář, za každý odběr, vždycky mě to potěší. A budu se snažit samozřejmě dělat ty videa lepší a lepší. Tak dneska se vydáme, teda jak jsme si vzali večer ten quest ještě od Jen, tady do toho města na jich, nejdřív si zajedeme, tady uděláme ten quest, vrátíme se, vybereme si odměnu, doufám, že to takhle dopadne dobře. A zajedeme teda tady do té vodárny, to je taková, to by nám mohla nějak vyplnit zbytek toho dne, uvidíme. Jak to vyjde časově, taková ta zajímavá, no doufám, že tam neumřu, jsou tam miny, tam jsem v té 17, nějak jsem to už říkal, že jsem umřel a pak už jsem jí nehrál do 17 naštvaný. No já jsem si teda vzal tady na to víc zbraní, radši teda to AKčko jsem si nechal shotgunu. No nikdo, něco sebou máme, pro jistotu lockpicky, kdyby byl nějaký trezor, nějaký nástroje. No tak doufám, že to je dobrá výbava. 4 hodiny jsou tady, já jsem nejdenej napitej, takže budu moc vyrazit, snad jsem vám zase všechno řekl. No jinak v noci teda fakt tady nikdo nebyl. Trošku jsem měl obavy, že když se, že jak jsem dotočil ten minulý díl, tak jsem se prostě odhlásil ze hry a čekal jsem, že až se vrátím zpátky někdy, nevím kolik bylo, půlnoc nebo tak, že přece se ta horda probere a proběhne, ale nic se nedělo. Tak uvidíme si dneska třeba, nevím, se nějak voden posune nebo něco. Tak ani jsem zapomněl minibajku nakonec venku v tom zmatku, nic se s ní nestalo, ale naštěstí. Takže já jdu do toho města tady na jih. Máme tam ten quest, máme vyčistit od zombíku a najít nějaký zásoby. Tak doufám, že to půjde hladce. Obratce. Já no nevím, kdy bude s cestou, no prostě tady jako nějak nejdu na tu silnici a pak už jenom lehce na jih, to bude fofr. Takže se asi uvidíme tam před tím barákem. Volá, ježíš, s to olaráním. Proč nezůstane tam, co to nechám naposledy. Počkej, já jdu na druhou stranu, ale určitě jo. Tak jsem na místě. A se podívám, něco jich mohu hodit do bajky. Do jídla a pití, asi se úplně nepotřebuju. Těžko u něj místo, no tady nevím, kde se budu sbírat. Svůj čas náhodou sbírat kobrstou na tak. Jo, počkej, jsem tam hodil, jož už nábor shotgun, jo, jsem nechtěl. A trošku si tady ten lockpicky si nechám u sebe, no tak to jsem to moc nevyhodil. No tak ty questy, tyhle už dvakrát jsem přitom, o, ten je len dáme. Nějaký lákavý, no, mám ho zkusit ještě předtím, nebo potom zkusíme. Ty questy už dvakrát jsem umřel, no. Tak jdem do toho. Musím si dávat, tyhle, čím do toho mám jít první. Akáčkem. A jo, tady to hnedka vede nějak tu vodu. Ty koky, no tak jsem ještě jsem stál úplně na krajíčku. Tak mám jít tudy, jo. Tam jsou spajky. Dobře, no, to zkusím poslat tady. Nevím, mě by se mohl nějak nazvat kámoše. Zkuste navrhnout. Vám, že o něj nějak nepřijdu teď. A to, že tohle nikdo není. No, fakt nevím, jestli to nemá nějak přeskákat, nebo... Aha, tu jo, ono to tady celý nějaký takový... No, asi jsem tam měl prostě spadnout, no dobře. A to je tam nikdo, zatím není. Dobrý. Pojď, kámo. No, tak radši tady nějak nevidím světlo. Uha, no dobrý den, tak asi tím bude dobře. Sice asi zbudíme osazenstvo tady veškerý. Nikdo zatím, ty vado. To takový, já vlastně musím hrát rovnou i ten, ty nějaký ten kufřík. No ten kobel s tom asi teď momentálně nemám náladu sbírat.
Dám čína, jo. Jak se tam... Wow, že se tam mrtvilo. Nevím. Kolik nám potřebujou. Ale tady světlo, takže tu jsme měli jít. Wow, aha, takový komín tady. Jo, tady už je okremčí, jo. My jsme to obešli nějak druhou stranou, koukám, tam jsou ty spajky. Ty vole, slyším něco za mnou, ne? Ty vole, tak ty vůbec nebo, ty fuj, to byl co pelek, že to je za mnou. To šlapá, tam někdo. Ale my jsi jich neměl tady ty náboje. Šetři, že bych potřeboval fakt střílet rychle. Ty to brát shotgunou. Někde někdo něčeho tluče. To silně znervózňuje, tak asi nahoru bychom měli jít zjevně, ale workbench. Něco v něm, ty další motorovka. Zvuky jsou fakt nepříjemné u těch sluchátek. Já na tom počí... Jau, no ty se tady zalije. Ty se tam objel během... Ježi, dělej, doby, doby. Musíš mrtvej. Jo, dobrý, tak tam je další strejda. Byl tady tím rohem určitě hned, viď? Byl tak rychle u mě najednou. Co ty, nevíš, jak on to mě, viď? Jsem to tady dělal, než jsem dostal ránu. Koukal jsem, plechovka. A nic. Tady nahoru teda, tady někde bude co tajného určitě. Tady to bude šat furt zní, ty vado. Nějaký bordel akorát. Nahoře. To asi bude nade mnou, no. Tak se tam mrkne, mám nabito, mám. Wow. Ty vole, zase něco propa... Ty kopy, no, tak to jsem nečekal. Ty vole, vedle mě taky něco, uá, pryč, jsem rychle děj ruby. Asi jich měl potom vytáhnout tu AKčko, ty vole. Ty vole, to jsou zvuky, tady se někdo bývá. Kdyby asi úplně... Je to nějaký... Nechaj to zní tudy? Asi jo, mizí to tady. Tak dělej, dělej, já musím, já furt zapomínám, že musím ještě hledat ten... Tak jsem, uá. Ty vole, jsi tady vynořil se. Jo, tohle bych nějaký občas dobít. Asi prdíme nějaký tyhle tajný obrazy a tak. To není fakt čas. Jo, kam tady mám skákat jako jo. Vojít nahoru spíš asi. Když taky nevypadá úplně. Jako jasná se statury, spíš na druhou stranu. Tak nevím, na druhý jsem přišel vlastně. To mám přeskočit? Ty vole, tak to se tam děje. Jo, vy už jste tady. No, tak jste přišli, když jste asi zjevně neměli. Jsem se tam probudil. Jo, zvenku, jo, něco přišlo. Dobře. Tak se jdeme pokračovat. Jo, já jsem přišel tady nějaký dveře zase ještě. Jo, tak se pojďme aspoň. Já ještě něco slyším zase asi. Steroidy, no. Máme skoro všechny otevřený sloty v inventáři. Já se tak netíží. Tudy teda? Jo, tady je světlo teda, takže... Tak... Takže jsem tudy, to je blbostné asi. Tak tam ne teda. To mám fakt skočit, dobře, zkusím to. Mám si nějakou zbraň do své ruky radši. To tu bylo back. Dáme si kulečník. Radši tohle zase teda, s tím se cítím bezpečnějiš. Vypadá to, že furt míříme dobře. Co je tady ty vodo? Já chci tam nějaká krabice, aha. Jo, už tady z druhé strany takhle. Jo. Tak tady na tom patří nějaký ten kufřík teda. Bez dva.
Je takhle, 8 metrů před náma, jo, takže tam v tom pokoji někde. Tady někde ve zdi velče schovaný. No, teď to začalo blikat. Tak co tady velče živo. Pryč nejdřív radši teda. Což má tady nejfeš, teď už jo. A ještě bez nohy, dobrý. Ještě něco tam duní. To odsaď. Jo, tady leží, už ho vidím, dělej, sbírej ho. Jo, dobrý, tak to máme splněno. Ale ještě musíme s ním vybít všechny zombíky. A to já teď nevím, kde se zase... už má radši já ve mnou. Ozývá, a kam mám jít hlavně, teda stolí, jo, teda. I tady kam nevedlo, jo, ven, jo. A super, pták nějaký zase hned. Ne, dobrý. Joj, tak to byla trefa do hlavy, dobrá. A ještě tady paní. Dobrý, už mrtvá asi. Dobře, tak nakouknem sem. Ještě splněno nemáme, teda koukám. Ven, opravdu. Moc je tady, a tady je to zamčený a... S nimi jsme se nikam nedostali moc, jo, tady se asi propadneme, tak si takhle běhnem. Jo. A na půdu. Někde za rohem nečíhá, ne? Trocha vody, jak jsme tam s inventářem. Se trošku uklidím. Skrepnem, tohle skrepnem. A dobrý, a tím jistá máme dost. Jak to vypadá tady? Zkusím shotgunu teda se chvíli. Já jsem teda to měl říct. Doufám, že to je bezpečný místo, dal jsem bot. Zase tady do Fortitude, jo, aby jsme mohli zvedat, já nevím, tady větší odolnost vůči ránám a rychlejší léčení a tady to zahradničení a tak a i toho machine gunera na AKčko, takže tam to taky bude ten strom potřeba zvyšovat celkovej, takže jsem ho tam nadspal. Takže jsem se nevšiml, že jsme mezi tím získali další bod. Tak rychle mrknu, že ho získali, no ale to bude šit tu a kudy. Takhle jo. Doufám, že mě někdo buffne a spadnu dolů. Pátože tady, nikdo. Krabicí asi taky ne. Uá, už vidím tady nějakou paní. Dáme ten jelen. Ten jsme mluvili. Šmrtvá vůbec. Jo, tam jako vidím za rohem. Takže tudy, jo, dobý bych si měl, tak. Uděláme si to, kde seš tady. Čus. Šmrtvej, asi jo. Konečná? Už co? Nebo? Ty jo, ještě ne, jo. Ještě nějaký zombík, jo. Ještě nějaká závěrečná pasáž. Nahoru, no, jsem čekal, ne, tady docela dobrý. A nahoře někdo bude, ještě vidím nějakou tečku svítit. Někde nahoře, ještě furt nahoře, někde, ty vado. Tak, no, tak se ty vole. Že přímo ode mnou, ne? Jak mám jít, ty vole, nechme spat. To nějak rychle proběhnout. Tady po těch prknech. Uá, tam je díra, no super. Ty vole. Je, tak nějak se dostat nahoru. Znám to frýma, ať to musí nějak se obíhat zbytečně. Když tak najednou to rozbijem. Tak. Na který jsem straně vůbec, kam se potřebuji, no teď zase někam se potřebuji dostat, tyva. Zkusíme to teda tady takhle ještě rozbít. Ne, tam už ne, nebudu mě přehánit to zase, alby. Sem. Jo, to je nějaký žebřík, takže tudy jsme určitě nepřišli. Tady někdo. No to nevím, jestli do ruky radši tohle. Ten závěr by mohl být trošku ostřejší. Ty mají na střechu, jo. Tak tam bude pták, tak se rychle připravil, ty. Tak rychle nahoru, co se kde je. Už letí, no, už ho vidím. No tak to si děláš sám, že si uhnul těm kulkám. Rychle takhle. Ty vole, kdo mě trefil? Ten. Ty vole, tak já to musím čít nějak kosit, ty vole, kde ten pták. Dobrý. Káčko to. A
hodně řeším. Dobrý, jeden mrtvej, druhý mrtvej. Všechno, dobrož. Máme splníno. Plus tady si můžeme vybrat nějakou odměnu. Samý party. Ty pro změnu, ty ten jeden dámhle, ten si o to přímo říká, ty varoška, že nám sniperku nebo tak. Už by ležel. Tady nahoře ještě něco. Nějaký náboje, co jsme plejtovali cestou. No další. Něco k jídlu, co mě, no pivo na oslavu, si tady můžeme dát nahoře. Takhle se posadit. Zakalit, co? Nevím, dvě piska, to by asi na dlouho nebylo to kalení. Všechno teda, jo, tady jsem koukal, jo. Navíc pak by hrozilo, že spadneme ze střechy třeba. Po dvou pivech, takže dolů. Nevím, asi toho jelena nějak nakonec zničím. Doufám. Co tudy asi ne, ty nějak rychle by to nešlo. Tak chci nějak svý procházet, no a asi budu... Ty vole, no, tak tudy asi jaký rozhodně ne. Budu muset dovnitř teda, no, dobře. Šup. Šup. Tady to mohlo být, jo, tady jsou vlastně, takhle se sbírám cestou. No, ty vole, tam by to šlo. Teď jsem si malen counul zase dolů, ale už bych měl být. Už jsem to přišel, jo, tady jsou dveře ven vlastně. Tak bych se tady mohl nějak pojistit takhle, no a jsme venku. Jsem už to nedám, doufám, že dobrý. Tak, tak co ty jelene jeden? Když takhle si všiju na ráně. No jo. A je po něm, ještě jste někdy měl tu svoji laň, nebo srnku, nebo jak se to jmenuje. Kde seš? Tady máme už 7 hodin noci a máme spoustu času na tu vodárnu teď. A ještě svítím. Tak dobrý, jedem. Jedeme teda k Jen, tam dostaneme něco se moc vybrat za odměnu. A no, to jsem úplně nechtěl, chtěl jsem možná takhle obědu a pojedu do klep. No, nevím, co projedu těma horama tady přímo. Tak, jsem zase u žen. Mám bajit se něco, nejenom jídlo vlastně, už vím. No, vlastně prachy, takže jsem stejně nic neměl, ani nevím, jestli respawnovalo nebo ne. Well, look what the cat dragged. Seru, snesu ti to, co spotřebovala, jim si to a co mi za to dáš, trojkoin už nebo dvě tyhle ty, ona tak ten trojkoin už dobře. Přeci jenom ten se hodí asi víc, furt všude mám ty dvojkový nacházím. Co bych ti něco mám něco napadli rovnou, tohle když už jsem tady. Teď tam baton asi jak já nepotřebuju, schovávám to, schovávám. Jaký prodám. Tonovku, no tu jednu mám doma, tady tu plývovou, tak tu ti prodám. Dobrý, všechno, měnilo se teda, nějak nepamatuju, co tam bylo. Myslím, ale že zrovna ještě tohle, čekaj, kde je to listo, kde je 16, jo, a dneska je 15, no, takže se to neměnilo. No, quest zatím nic, nebudeme si tentokrát, já, vzpomněl jsem si, pozor, zázrak, mám tady ještě nějaký lepidlo, dobrý, tak. Já jedu domů. A tam teda no. Vyházím věci a zajedu k té vodárně a tam to začne být zajímavý snap taky. Ne, že by dneska zatím ještě nebylo zatím docela akční od rána. A v té vodárně no, ty já doufám, že je tam takový místo, kde zase nepohořím. Navíc z té 18 nevím, jestli to nějak měnili nebo ne, ty vole. Asi jo, já přesně nevím jak a kde. Takže to bude fakt zajímavý. Takže já jsem tady připraven před vodárnou, tady ještě vidím, pozbírám trošku bodůvek. Dostáváme dvě teda, už máme tam to jedno zvýšený. Jeden ten level v tom zahradničení. Tak. Vidím to dobře, no, i když. No, můžem si je nechat u sebe. No i když dobře, možná čím víc místa budeme mít u sebe, tím líp, já nevím, cobblestone teda asi opatuji nebudeme sbírat, tohle asi nebudeme potřebovat. Vrenč, nevím, jestli budeme něco rozebírat cestou, no nechám se ho u sebe, uvidíme.
Že bych ty auta, no ještě tak na závěr zase. Já vždycky všechno na závěr, pak na to zapomenu. No tak uvidíme, jak kam to půjde.
Prostě vedle toho, vedle té vodárny, jak roste ten strom, tak tam je tajný průlez. Takže kdybyste se chtěli dostat rychle k té obměně, nemusíte celý procházet, tady se sečuje díru a vlíst tam a jste přímo u té odměny, akorát tam ty zombíci teda vás čekají, no. No, takže to je tohle. Tyve, já nevím, já jsem tady vynechal prostě, nevím při jaký, já vím, že jsem tam měl vlíst. Měly být ty psy, ale nevím. No dobře, jak už to asi nechám bejt. Tady do té části blíz prostě, no. Kolik je teda, no máme spoustu času, máme jo, spoustu věcí u sebe, půl jedný. Tak přemýšlím, co bychom ještě podnikli teďkom. Kterou budovu bychom navštívili. Možná tady, počkej, kam to je na jich. Takže tamhle, jasně, tamhle jsou ty skládky, tak možná tam bych nakouk, tam něco občas bývá zajímavého. Ne, no jasně, už vinkám, tady vlastně na tom bunkru, konečně furt o nich mluvím. Ty seš, nenajdu. Tady, aspoň do jednoho z nich, přemýšlím se to, počkej, jdu jakoby směrem k ním vůbec, vypadá to, že jo. A akorát, že jsem narvaný, no, ty vado. Věc mám, třeba to někde vyhodit asi do bajky, jsem. Tady je ten menší, tak zkusím jít do něj vlíst. Přemýšlím, ty vado, tam ty dveře. Nebo přes tu kuchyň, ty vado. Snad bylo tam, že bylo nějaký jelen, nebo? Nějaký šute tam leží vzadu. Jdem, pane. To je dneska všechny nějaký odolnější mi přijde. Tak. No a zkusím. Jak to vypadá dole od dveří tady. Já to bylo mě rychlejší přes tu kuchyň, no. Něco, já jsem se zase nevyházel ty bajky, ty věci, jo, to se nevejde nikam, skrép. Kde jsem ji nechal tady? Něco z toho třeba, něco jich mohl sníst asi. A něco asi vypít, mám jednu u sebe, to mě udělá místo, tak co tam určitě budu házet. Nevím. Trojkový wrench vlastně nepotřebuji, trezor tam myslím, že není. Dobře, takhle něco, co se nedá stekovat, tady to asi nenajdem. Tohle, tohle, ten mod. Tvě, no, tak já nevím, to oblečení, tohle. Ještě asi s ním, tohle, pistol. Granát tam asi radši používat nebudu, to bych mohl odníst. A z tohle uděláme jednu. No. Tak tejpu, ať ušetří místo. A ještě nějaký dvě věci, dobře, no, to tam asi určitě nenajdem. Nevím, prachy, šití, tak. A jdem tam. Já tady vrchol těch krabic. Dobrý. Ještě lepší. Tady někdo vzadu. Někdo. Ani to auto se nedá kouknout. Kaž nezměnili to nějak. Jemu tady dali dokonce ten, jo.
air conditioner. No a tak já se tudy nejdřív. Já už jak to bude takhle. Jo, ježiš, no tak to bude na dlouho. Jenom ty pláty, nebo teda ty pláty, ale... Tohle ty dveře ještě k tomu. Já teď nevím, tyjo, tohle je učil několik vrstev. No nic, já to střílím, až tam prostě budu vevnitř, no. Tak, poslední dva údery, jsem tam. Myslím, že ty vevidení se nikdo být neměl ani. Jsem si úplně jistý, co to bylo, to byla chranice nějaká. Jak je to v téhle verzi? Myslím, že v tom větším bunkru byla někdo bývá. Jo. Nějaký návody. A tady na stolní pilu můžeme vyrábět a jo, že ty no, luky dělají 10% větší damage v noci. Časák, něco tady, oblečení, vodky, no. Jo, tady je trezor vlastně. Šup. Tady rychle proběhnem. Tady je koupelna. Je to taky docela dobrá, dobrý úkryt pro začátek. Akorát co jsem teda dobít, no. Všechno, nic víc tady. To chvíli trvá, to bude na začátku, že jo, ale kameru sekeru jenom dvě, tak... asi budůvky, tak já jsem nechal vůbec asi v minibajce, kde se jsem nazbíral. Tohle. No, takže, ale jako když se sem dostanete, tak jo. Tam překryjete nějak ty schody, pak se sem právě dostat, jo, tady no. Tady je takový jakoby větrací šachta, kterou se dá dostat, kterou vylezete tam u toho air conditioneru právě, ta díra se tam udělá z něj. Tak nikdo tady vážně není, no. Taky jsem tady už, ne, nechci rozbít, já se chci podívat. Klidně jsem to rozmlátit moh. Za to, co mi to tady všechno dává. No, tady možná něco, kladívko, papír. Všechno, jo, tady jsem asi nic nekoukal někde. No, opiky dobrý, jo, ten trezor, jo. Tady nesmím zapomenout, grill už máme, no, cooking poty tady nejdete, kdybyste potřebovali na začátku, no a říkám, jako dobít se sem, že jo, s kamenou sekerou, to musíte mít štěstí najít nějaký, tyhle, fakt takovýhle aspoň krumpáč, aby se sem dostali trošku nějak v rozumném čase. Jak tady samozřejmě můžete sedět celou noc a mlátit do těch dveří tu kamennou sekerou a dostanete se sem, jo. Svůj návod, jak strávit noc, abyste se neudělali, ale je to fakt nudný, no. tak to je všechno teda, jo. Asi jo, zjevně. Jsem tady vůbec z toho nějak vytěžil, já mluvím vůbec na sebe, nějaký koláč, nic si schováme, to můžeme skrepnout, tohle můžeme skrepnout. Tohle uděláme železo, no, zbytek nějak probereme jinde. Tak já teď vlastně zvládnu to tudy vyskočit nějak, nebo vylíst asi ne, tyjo, já jsem se možná měl udělat o to patro zbourat, tyjo. Postavím tady tenhle, jo, mohl být dobrý, pohoda. Tak je, hele, toho jsem se nevšiml ani. Je, no tak tu zrovna mám, tyjo, potřebuji fakt na lepším levelu, aby se nám vyšlo víc modů. Tak, no, dvě hodiny. Tyhle, tak asi nakoukneme do toho, teď na kterou stranu, jo, tam už vidím ten barák. Ale mě dochází místo všude v inventáři na ten dojem. No, do té, jak se tomu říká, se no, studna, tam je další ten bunkr. Tady u toho baráku. Jsme tady o samotě, jo, takhle vezmu si něco do ruky, radši zase, tak. Já ty bodůvky tam můžem hodit, ty vero, no tohle asi skrepnu zase, kdyby se tam ponětí. Dobře, s tohle děláme látku, tady těho oblečení všeho mám, ty vero. Jo, teď už zase na to nemám místo, tak co bychom tam mohli hodit, tu helmu, no. No, já jednu mám na sobě přímo, skrep, ale nemám místo, dobře. Co ještě jich tam hodit, tady ty náboje mám navíc.
Teď ty náboje mám navíc, no ale nechám si radši mám tyhle. A ty tohle je, tenhle se už nepotřebuju, už tam to místo na skrypování, jo, mám tohle. Čtyři, no to se vlastně nakonec vyhodím, no čtyři tyhle taky vyhodím asi. Už tam nic nenarvu jinýho, možná jo, ale to nevidím. Ježiš, co dělá jen kámen, taky zabírá místo. No, ty plechovky ještě asi taky na železo. No, dobrý. Nějaký místo asi máme. Tady to je teda větší trošku a tady jsou ještě ty dveře snad horší, jestli se nepletu. To je zamčený, jo, to by bylo většinou horší, jestli se nepletu, ne? No, patrně. Chybí tady kus žebříku a tohle jsou spajky, tak ať nespadnete. Ua. Jo, horší, já si připravím ten žebřík, až vylez ven. Kdyby bylo potřeba nějak rychlejš. Dobrý, jak se načetli zombíci vevnitř. Žebřík, co to potřebuje, jo, žebřík, no jo, už vím. Tak, tohle. Máme ho sem radši, abych fakt radši mohl rychle vylíst, jo, potřeba. Tak, tady vole opatrně, třeba ten dřív rozmlátit, než na to dopadnu. Jo, dobrý, šáhnu tam už. Dobrý, tady by to mají bezpečný. No a tady ty dveře. Ty to mají asi 8, ne? 7, no, tak rád, teď taky nevím, jestli to není víc vrstev, ty vero, no, tak schválně 14.36, tak dlouho se zase uvidíme. Takže jsem skoro vevnitř, nakonec jsem si po chvíli mlácení těch dveří zjistil, že kdybych rozbil tady ty dva bloky, to je 5000 dohromady, takže to je přece rychlejší než přes ty dveře. Tak já teď nevím, tjde, myslím, že tady zombíci někde jsou nějaký, ty vedo. Že si už odběrem takhle připravíme. Zatím, a nějaký návod na nějaký šípy, nebo co to bylo. Jo, tak můžeme vyrábět ocelovej ten bodák, to už máme. Nic neslyším zatím, dobrý. Nic, jo, tady krabice je taková schovaná. S nábojema, paráda. Se hodí, jsem chtěl říct, ať třeba ta skřínka nebo za mnou něco zasku hralo. Můžeme předpokládat, ta skřínka to byla dobře. Sorry, teď moc nemluvím, ale snažím se tyhle poslouchat zvuky. Tak, a já tady. Je zajímavá místo zase za těma datama. Těma dlema dveřma. No, myslím, že jsem koukám postoupil na další level. Podle toho baru dole nedávno. Už máme asi dva body za dnešek, bych řekl minimálně. Za to všechno zabíjení a lutění. Nikdo zatím asi možná. Tady v první dole bude. Za to, že jsem nějakým videu viděl tady. Zombíky, no tak možná to je taky asi random. Tak to běhnem. Postele. Dobrý úkryt. Tady bych nechtěl trávit život teda. Nějaký apokalypse. Ty brejle, no. Já zase dvojkovej, jo, ty vada. Se zase nikam ani nevejde. Tak tohle sníme, tohle sníme, tohle skrepnem, tohle skrepnem. Tohle bych mohl
Kamení, jo, to je z těch bloků, co jsem rozbil, to nepotřebuju, tohle můžeme skrepnout, tohle můžeme skrepnout. Dobře, na chvíli si ji schováme. Tak nikdo, jo. Opravdu nikdo tady, to není asi. Kamere, tohle to vůbec nevím. Asi taky nějak tady okola. Ne, jsou asi nějaký sprchy. Koupelna. No, taky se mi asi hodí. A další čtyřkový wrench. Dobrý. A tady ven teda. Ty veď mě napadá, jsem zapomněl ten trezor, že jo, v tom malém bunkru. Protože zrovna jsem si uvědomil, jestli tady nějaký trezor je taky nebo ne. Ty vole, já tady srandu, já se nechci vracet. Jo, tady je to vlastně v té místnosti. Ježišmarja, kde jsem v tom nejrychlejš. A kde to bylo? Tady. Týdle, no jasně. No dobře, tak já tam nakouknu. No tak. Já se to beru takhle trošku oklikou, protože jsem to dobou mnohem rychlejší. Když by to bylo bourat ty dveře. No, jsou nějaký krabice zase, nějaký tamhle. Krabice s nábojema. No tak jako hajzlíky mi nedělají ten opera dost. Co tady, muniční box. Já jsem fakt úplně tupý, já se vůbec nemůžu vybavit, jestli jsem ten trezor v tom malém bunkru vybíral nebo ne. Podle mě ne, že jo. Tak tohle sníme, dobře, co já místo. Možná ještě asi klidně jednu plechovku. Ježíš se, já jsem trošku tohle a tohle. Ty byly já doma už mám za kilo, jo, no nevím. Branče už mám mnohem lepší, jak tenhle skrepnem, tohle na látku zase, no hnedka máme místa. No, ta helma teda nic moc, teda fakt nějakou lepší potřeba, no nevím, aspoň čtyřkovej level. Ty, já se musím tak podívat, teda, no já tam asi neperu zase zpátky, již času je spousta, ale... Já až si pak udím video. A jeden stež, něco zajímavého je, no, můžeme vyrábět tady to brnění, jsme se naučili a to, toho máme našlýho dost. A tady, jo, tak tady. No, abych to dořekl, tak prostě podívám se na to video, jestli jsem ten trezor vybral nebo načal, jsem fakt úplně tupej a nepamatuju si to. A jestli ne, tak tam prostě už první někdy okolo s lockpickem, jak se u něj stavím. Je, počkej, proč mě mlátím, když mám ty lockpicky. Tak uvidíme, jestli to nějak stříhat, nebo jestli to spojí na jeden zátah, nebo jak. Tak, no nakonec teda chvíli to trvalo, asi 4 lockpicky jsem zničil. Takže skrep hnedka, no jako, no tak jako žádná sláva zase. No dobrý, jsem plnej, všechno jsme vybrali. Čtvrt na pět, no ale já nevím, ty dnešní videa, jako já furt mluvím při tom lutění, tak jestli to budu nějak zrychlovat. Že podle mě už to bude docela dlouhý, jsme to procházeli hodně. Tak jak dlouho to mám nahrávat ten dnešek. Co bych ještě teda prolesnul, teďkom ještě podniknul takhle. Když jsou teprve ty čtyři, nebo mám sám podívat to, tyve, to dobře, já tam jedu, tyve, ať se přesvědčím fakt. I když nevím, kam to narvu, teda to tam případně najdem. Jasně, kde to bylo, tam vidím nějaký plot, tam by to mělo být, asi ne. Je. Yeah. 15 nám nesčervená, tak jako vážně po tu hodu jsme přišli, nebo? A co mám jako teda v tom případě očekávat 21. den? Bych nerad jako zase úplně hrál bez hord. To celá ta hra pak postrádá smysl toho svého názvu a tak, že jo, přeci jenom. Kde ten trezor, o kterém jsem mluvil tady? No samozřejmě se ani nekoukul, čili jsem si úplně jistý, no jasně. No ty případný věci někam narvu, dobře, tohle zase skrepnem. Dvě trubky případně by se mohly skrepnout, tak nějaký místo zase máme a uvidíme, jak on to je trvá dlouho teď. Tu, tu, tu. No, najdem lockpick, dobrý. Tady jsme měli štěstí, ježiš, no zase žádná. No ty jako žádná sláva, no. Tohle se mi vejde.
výškový AKčko, ještě mám dvě místa, tak tohle ten je půjde hlaské jako nějaké na party třeba aspoň, to se spojí, prodáme je případně, co je tohle. Steel Knuckles, jo, se není dá nějak skepovat, ne, určitě se dá ně prodat. Sníme tady tu plechovku, tady ty čtyři kousky, ne, tady tu vyhodíme, dobře, tohle dá nějak po skrepu doma vždycky. A ty party, abych pak mohl si vyrábět lepší ty zbraně, až budu mít třeba šestkový AKčko a tak budu moc. Tak, kudy ven, tudy. No, ty vole, bude pět, no já nevím, já jsem se úplně narvaný teď momentálně. Takže to asi odvezu nějak domů. Že nějaký čestce zase se mi tady nechce dělat a nechá to tady. Jan domov. Sakra nevidím můj postel tamhle někde. Já nevím, jestli bych o něčem ještě teda cestou domů mluvil zajímavým. Nebo co s podnikem. Zítra mám v plánu, nevím, no asi se za sebe, to stříjáme trošku, nějaký lidský lutění, boj versus stavění a tak. Tak zítra bude se pokračovat tam ve stavbě. Znamená, že dneska ještě bych ten zbytek nemohl teda využít, asi ten kobelstone jsem skoro všechen zdělal, tak se nějaký natěžit kámen, hlínu vyrobit. Teď jsme byli vlastně dva, že jo. No, já fakt teda nevím, co s tou hordou, jestli teda 21. den se objeví, nebo prostě co se to fakt včera dělo. Je to něco ještě posledního zombíka, aspoň že jste viděli, že jich bacil tady někde poblíž, nikoho nevidím zrovna. Mám něco vzadu, není to vlk. Má to jenom pustit nějaký větve tam. Se mi zrovna objevilo. Já nevím, že bych se stavil u děna, ještě si vzal nějaký kvest zase, když zítra budeme stavět. Já a tam vidím vlka na cestě, zrovna tak aspoň na závěr se tady trošku adrenalinu ještě užijete se mnou. Čím, když snad tu shotgunou nebo tím AKčkem to mohlo být rychlý, tyhle, tak co všim, už si našimou každou chvíli, ne, chlapče. Já tě nevidím, kde seš, ty zítra je schovaný. Tamhle. Já asi nemám místo na maso, no maso má možná bajce vlastně nějaký, že jo. Tak se ještě mě nevidí furt, jo, si slepoň teda. No vidíš to. Uá. No níž, ty vidíš. Ah, škrváci, dobrý. Tak to použijem, tak už jsem si zvyk taky na to levý tlačítko konečně. A ty bandage, dobrý. Jak je to teda? No nevejde se mi to nikam. Mám tady maso, vidí, jak to mohla něco vyměnit, teď aspoň to maso někde se mi ještě povede nazbírat, jo. Ne, to je ale to vařený, já nemám vlastně žádný. To jsem měl předtím, no tak rychle domů. Ale nechám tu bajku, rychle to vyházím doma. Někam, než mi tam vlk zmizí, jo, když už jsem se od něj dostal kousanec. Ať se mu pomstím aspoň tím, že ho uvařím. Já jsem tady nechal dobrý, tak šup nahoru, šup. To je nějakou prázdnější, tam jsou věci na prodej, tak to vyházíme tady ty věci. Dobře, teď jsme se teda přetížený, tak běžíme zpátky. Bajce. Šup. Nebo teda ne, jo, jo, bajce vlastně, tam měl by ten vlk. Jo, tady je vlk. No, dobrý, no, tak ne, já jsem tam vyhodil ten nůž, ne, určitě. Ty vole, to si děláte. Ne, já mám vajíce určitě, ty vole, vlastně jsem říkal, že ho nebudu potřebovat tom baráku, hodil jsem ho tam, ty vole, no. Tak. Dneska už, ty potřebuji skončit s tím nahrávám, už nějaký dlouhý. Po té nepovedení horda noci ke všemu. No, takže já asi už teda vážně rozloučím, že to budu fakt jenom asi kámen, hlínu těžit a tak. Tak se říká, rozloučím se, poděkuju vám za sledování. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, pokud se vám nelíbilo, můžete dát dislike samozřejmě. Můžete okomentovat, poradit, tyhle, jestli víte, jak nějak se zbavit těch záseků, nebo tyhle, co se stalo s tou hordou, kam zmizela. Dát odběr, pokud ještě neodebíráte, a já se budu těšit u dalšího videa, zítra teda nějaký z té stavby, zase to asi bude nějaký spíš hudební zrychlený.
Uvidíme se s tím vlastně něco někde pozabíjet, polútit. A mějte se teda fajn a zdraví vás, Albi.